vás vítám u dnešního videa ze hry GTA 5. Dneska budu taxikařit. Nebudu to okecávat a jdem na to. Tak, nasednu tady do toho taxíku divného, profiterního. To nechce zase nastartovat. To jsou ty čínské auta. Tak, a můžeme jít na to. Přidám nějakou práci. Tak. A tady zase daleko, tyjo. Tady tady zase... No, já nemůžu zase řídit, tyjo. Jedin. Přivedu tady toho Magora, jakýsiho bílýho mrtku. Tak. Tyjo. Dneska to video bude tak na 5-10 minut. To je daleko, tam nepojedu. Dám nový. Tak. No, to je hned kousek přece jenom. Tak ty vole. Kurňa! Oni zmrde. Ty zavázíš, zerante. Do prdeli, kretény. Jaj. Myslím, pojedu takovej kus. Ajajaj. Jeď do piče. Jedeme, jak velcí páni, bacha na to. Tak. Ty vole, uhni, kokote, kam se sereš, do řitě. Vidíte to, taky debili tu jezděj, jaj. Vemu to asi s kratkou. Někde přes pole, jako vždy se auto rozbiju, ale to nevadí, však ukradnu nový. Tak. To byl můj mobil. Tak. To asi má návrh. Ty vole. To je aspoň cross. Taxi cross. Nová práce. Svez se crossem s taxíkem. To je nějaký salta, tyjo. Ten tam skače jak na dildu. Jedem. Hubu. Ty vole. Jaj. To tak si rozsekám hned. A nevadí. Edu. Kurva, kurva, kurva. To je dobrý. Edu dál. Ty vole, taky rozsekaný auto. Do řítě, že jsem zase jezdil. Tak ukradnu si nový. Shit. No a teď se s tadyma nedostanu, já jsem v pěkné prdeli. Tak to je teda blbý. A dobrý, dostanu se. No možná. Ty vole.
A ještě, že tady to není jak v San Andreasku, že když jsem se převrátil, tak jsem zhořel a bouchl. Taky mohli jenom dege, že by mi se dega auto může bouchnout. Ty vole, ne, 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 kurva. Tak to jsem teda v píči, to jsem nevěděl, že tady auto může bouchnout. Tak to je v prdeli. Teda. Tak jako si musím asi ukrát nový auto. No, jasný, jasný. Tak. Tak si ukradnu zatím nějaký. Třeba tady tu napodobeninu Hamra. Tak. Vypadni z mrdé. A jedu. Tak. Teď by to chtělo nějaký taxík potkat. Žádnej tady taxík. Jindy potkám tady jich 1000. Ani jeden, ty vole. Tak musím hledat, no. To prdele, kreténe, kam se sereš? Jde se z nějaký taxi. Ty vole, uni. Tak. Piče. Žádný taxík, kde je nějaký taxík? Chlebanej. Tu nějaký auto. Ní. Pim, pim. Ty vole, ty kokot. To není taxi. To je nějaký zajebatý taxík. Jaj. Není tady žádný taxi. Tak to je bono. Ty vole, jak včera tady jedu a 4 taxi za sebou. A dneska ani jedno. To je teda pěkně divný tady. Ty vole. Tak to zkusím nahoře. Možná bude někde. A nebo k bordelu zajedu, tam bývají taxíky. Tak, to označím. Tak, a můžeme se vydat na cestu k bordelu. Tak, si jenom se tady otočím. Jaj. Ujebu jiný auto, nějaký rychlejší. Ty, kam jedeš? Ty potkane. Drž piču. Tak. To je nějaký divné auto, ale možná bude rychlej. Tak. Teď go točím jak nějaký drifter. Ty vole, to se nedá ovládat. A jedeme dál. Co tam budu hnát? Tak možná cestou potkám nějaký taxi. Jdu
Já si myslím, že je to taxi. Ty vole. Uhni. Tady je taxi, ajajaj. A jdeme na to. Ty vylezem jak nějaký velký pan. Kámo, počkej, ale já chci vzít to taxi. Vem to taxi. Ty. On vyleze tak, že brák jeden. Jdeme dovnitř. Tak. Ještě, že najdou po mně policajti zachcani. Ty vole. Teď další taxi, teď zrovna. No a už jdou po mně, vole. Do prdele. Že se na to nevysral. Se si nehleděl svýho. No nevadí. Však jim hned ujedu. Zářil gumy, tak, tady driftnu. Ty vole. Brm, brm, uhni kriple. Tu nějaké šlapka stojí. Co bude mu toho bordelu? Tady chcou hodně lidi vozit, takže tady to bude dobrý. No a už dopoměruje jezdičky, no to je teda dobrý. Ty vole. Tak a je to v suchu. A můžeme taxikařit. No tak, to je kousíček, to je dobrý. Já si jenom to zruším. Tak. Tak. Jdeme. Taxi? Taxi? Nástup ty kachno. A tak pohni. Jelej, mě to pusto prdeli. No a jedeme. Tak ty vole. Na červenou jak rebelové. Uhni. Tak. Teďka bude z GTAčka vycházet asi hodně dílů. Takových 20, nevím. Mezitím budu asi natáčet Need for Speed, ještě uvidím. A tak no. Když tak napište do komentářů, co byste chtěli natáčet za hru na PlayStation na 4. Tak, ona vystoupí. Ty mi nezaplatíš, jo? Ty svině. To jsi neměla dělat. Sorry, kámo. What the fuck? Kde jsi ty, děvko? Musná. Kde mám money? Money. Tak. A je to. A já jí dám, ty vole. Tak vozit zadarmo nebudu jak nějaký kokot. I kdyby mi ho měla kuřit zadarmo, ty vole. Tak. Dáme další práci. To je hned tady za rohem. Dobrý. Tu bengáč ještě, že mě neviděl. Ty nějaký
Však ty nebudeš mít na cestu, ne? Ty žebra hnusný tupy. Tak. Uhni. Ty vole, se sereš do cesty, kreténe. Kurva. Se to nestih. Tak šmiknu rovně. No ještě to šmiknu dál. Ní. No možná se toto video prodlouží, ještě je uvidím. Ale tohle bude asi poslední cesta. Záleží, jak rychle to stihnu. Tak ty vole! Co tady blikáš jak vánoční stromeček? Uhni. No ty vole. No tak tohle bude poslední. Si trochu pamatuju tu cestu. Tak se tady budu pohybovat. Kolem dokola. Když mě přestanu honit. No. Ty vole. Taky štěstí. Víc štěstí jak rozumu dneska. Fakt že jo. Ty vole. Já jsem se to zas nasral. Souvej, mrt. Ní. Kokot. To je aspoň pohled. A ne jak u San Andreaska. No a jak se s tadyma teď dostanu, jak jsem se sem nasral vůbec. Po schodech nevěru. Jak mám s tou... S tím debílem, nebo co to je baba? Máte chlap. Věd, kde je cesta? Kde je cesta? Tady je cesta, no dobrý. Jedeme dál. Tak. Jinak, když se divíte, proč to jako neumím, tak to bude tím, že já tu hru mám teprve jeden den. A nějak to ještě neumím, no ale tak, nevadí. Na mě, že nějaký video, ne? Na zelenou, každý jezdí na zelenou, tak hezky na červenou. To je moje barva. Tak. Kam chce ta král, ten, ty vole, tu mám jeden návrh, jo? No tak to mě poser, vole. Doříte. Uní. Jedeme, jedeme, pojď, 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 brm, brm, pojď, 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 pojď. No a zkus nezaplatit, tak tě přejedu hned, tak. A je to. Tak se s váma už budu loučit, tohle už je konec. Díky za sledování. Pokud se vám video bude líbit, dejte like, po případě koment, když tak zanechte odběr. Ať se s vámi loučím. Čau!